Od pondělí 1. března platí zákaz pohybu mimo území okresu. Výjimkou jsou cesty do zaměstnání nebo na úřad práce. Zaměstnanci musí mít potvrzení od zaměstnavatele, podnikatele potvrzení o zakázce. Lidé mohou volnočasové aktivity vykonávat jen v době mezi 5. hodinou ranní a 21. večerní. Venčení psů v noci bude možné do 500 metrů od bydliště. Na vlastní chatu můžeme odjet do pondělí, musíme tam ale zůstat po celou dobu platnosti nových opatření. Návštěvy příbuzných nebo rodičů a prarodičů s bydlištěm ve stejném okresu nebudou povolené, pokud nejde o zajištění nezbytné péče. Účast na svatbě nebo prohlášení o registrovaném partnerství bude možné jen v rámci okresu. V rámci okresu je také možné jezdit třeba na nákup. Respirátory třídy FFP2 budou od pondělí povinné v práci, obchodech, ve zdravotnických zařízeních nebo ve veřejné dopravě. Firmy mají nově povinnost vybavit své zaměstnance ochrannými pomůckami. V zastavěném území obce bude povinné nosit minimálně chirurgickou roušku. V přírodě nemusíme mít ústenku, pokud jsme sami. A uzavírají se všechny školy, školky a dětské skupiny. Výjimkou jsou jen školy a dětské skupiny při zdravotnických zařízeních, tedy pro lidi, kteří zajišťují kritickou infrastrukturu státu. Pro restaurace platí stejné podmínky, mohou být otevřené pouze přes videové okénko. Vláda také zavřela některé obchody a služby. A po Skypeu teď zdravím prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáše Prouzu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Prouzo, jak hodnotíte uzavření dalších obchodů po včerejším výstupu vlády? Dává vám to smysl? Přiznám se, že mi to smysl nedává už vůbec. Je to jenom snaha, aby to vypadalo, že vláda dělá hodně věcí, ale když se podívám na to, co zavřeli, tak mám textilní galanterie, malé obchody s dětským oblečením. To nejsou místa, kde by se potkávali spousty lidí na dlouhou dobu. Ty obchody nikdy nebyly zdrojem nákazy. Tady podle mě vláda vytvořila z části jenom dojem toho, že něco koná, a pak ale taky udělala dvě změny, které mě osobně překvapily. Jednou je zavření prádelen a čistíren, kterým už vláda zavřela většinu jejich zákazníků, jako jsou restaurace nebo hotely. A taky ale zavření autoservisu. A to je pro mě na 3 týdny věc velmi nepochopitelná. Ministr Havlíček včera také zmínil 4 programy, které mají pomoci zasaženým podnikatelům, tedy antivirus, kompenzační bonus pro živnostníky a nově to mají být také dotace na zaměstnance a nahrazení ztrát podnikatelům. Vidíte tam někde nějaká úskalí nebo jste s tím spokojen? Bude záležet na konkrétních parametrech těch programů, protože zatím pan ministr navrhuje, aby na tu pomoc měla nárok jenom firma, které spadne obrat o 50% oproti roku 2019. To mám pocit, že bude trestat ty, kteří se snažili, kteří měli videové okénka, rozjeli si e-shop a najednou to, že se snažili, že byli aktivní, je vyloučí z pomoci, zatímco ti, kteří nedělali vůbec nic, tak by na tu pomoc nárok měli. To je jedna věc, která mi přijde špatně. A druhá, pak je samozřejmě výše té pomoci, protože vidíme, že ty problémy tady budou dlouhodobě. A pokud zároveň ministr Havlíček říká, že už někdy v květnu, v červnu by chtěl uříznout ty podpůrné programy a chtěl by jenom poskytovat garantované půjčky, tak to je věc, na kterou naprosto většina podnikatelů nemá šanci dosáhnout. Na Twitteru jste napsal, že vláda opět sáhla pouze na děti a obchod. Před chvílí jste také zmínil autoservisy. Co vám schází v těch opatřeních? Daleko přísnější pravidla směrem k průmyslu. Nikdo neříká, že máme průmysl zavřít, ale překvapuje mě, že vláda nenařídila povinně testování v průmyslu, že ani po asi 2 měsících volání po úpravě zákoníku práce, aby šlo nařídit zaměstnancům antigenní testování na pracovišti, tak ani to vláda pořád neudělala. Takže dneska každý zaměstnanec může říct, já se testovat nenechám, a zaměstnavatel nemá jediný způsob, jak ho k tomu testování donutit. A to mi přijde v současné situaci jako velmi špatné. Naším hostem byl prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáš Prouza. Díky za to a hezký den. Díky moc, hezký den všem.